Dneska už je to třetí díl, co pušuju melodii na PlayStation 3. A jelikož se vám předešlý díl hrozně moc líbil, tak jsem natočil už třetí. Budu moc rád, když mi dáte like, odběr a zvoneček, ať vám nic neunikne a můžeme se rovnou do toho pustit. Okay, konečně se nám načetla hra. Proti nám je Otis, Mortis a Surge. Se rýmuje Otis, Mortis. Nic. OK, on je AFK ten, ale no dobré, není. Já se tady zkusím co nejrychleji nabít ultinu. Kámo, tak to nevím, jestli bude úplně lehké. Potřebujeme tam trochu zatlačit, no. Kámo, ale náš Rico to hezky scroll, co malu? Tady zkusím něco zandat, ale to asi nedám, co? No, tam je kámo ten. Aspoň si zkusím nabít ultinu, hop. Okay, hop. Kámo, to je možné. No, kámo, hej, proč tak trolím, bro, halo? OK, kámo, tak to kdyby Tara dala, normálně tak nevím, co bych dělal. Jinak dnešní cíl je 2200 trofejí a dostat se aspoň pod 40. místo, nebo já nevím, kolikátý jsme, ale aspoň prostě lepší místo, než jsme měli v tom druhém díle, OK? Tady Mortis vykryl všechny mé teammatey. Mě možná vyklí, kámo, ten Surge. Ne, to vůbec, bro. Hop, krása. Nice. Hop. Já mu to čornu. Pryč. Nice, krása. Dal jsem to pryč. Hej, to Tara asi nedá, co? Prosím, dej to Taru. Ach, kámo, ne. Tak, kámo, pojď Mortisi. OK, Mortis mi utekl. No nic. OK, Otis tady dává Hyper Ult, která se mu moc nepodařila, ne? Jako, nám by se hodilo vyklit toho Surge. Ale to nevím, ne? Hop. Dívejte, hop. A nice, krása. Teďka by mi to nahrál. Potřebuji mít ultinu. Hop. Nice, mám ultinu. Pojď mi to. OK, tak to nevím, ne? Hop. Kamo, ne, co dělám, bro? Ne, prosím, hej, to musíme udržet. Pojď, prosím. Ne, kámo, ne. Hned v první hru jsme prohráli. Kámo, -10, jako nebyl jsem v této hře moc dobrý. Ukáž, podíváme se do lokálu, kolikátí jsme. Hop, kde je melodie? Jo, tady. Jsme v 54, tak jako na to 2200 bychom mohli se dostat, no. OK, je tady další hra proti nám Nita. Kamo. Daryl a... Jaký Daryl, kámo? El Primo a Clancy, ten Clancy vypadá, že je celkem letý. Ale tak to máme, ne? OK, ten je, kámo, nesnáším toho medvěda od Nity, kámo. Hop, pojďme trochu. Cordelius by tam trochu mohl vykillit, ne? Pojď, aspoň zabijem. Hop. Rása! Hned jsme dali góleska. Pojďte. OK, kámo, ale teďka jsme tady úplně obelstil a Cordelius dává gól. Takže už se vracíme, Cordelius Star Player. Kudos dávám. Škoda, že nejde play again, jako aby jsem s tím klidně šel. OK, konečně se nám načetla další hra, jako celkem dlouho to trvalo. Hop. OK, ale Squeak tady dobře zatrefoval. OK, mám jedno, ale jen to nahraju. Hop. Ne, kámo, mě úplně sundala, kámo. To ne. Zkusím něco navařit, hop. Kámo. Prostě já nevím, co se s kámo jsem dostala, jsem zase horší. Ne, bro. GG. OK, ale teďka jsme už celkem... Ne. OK. Dobře, krása. Pryč. Ne, bro. Kámo, ale půl se rozjel a dal gola. Jaká je můj čas. Prosím. Hop. A tak to se neproklouzl, bro. Tak to vůbec. Hej, ale co ta Shelly jako tam dělá? Hop. Ne, kámo, hej, já furt trolím, bro. Ne, kámo. Hop. Bea. Tady Bea. Shelly, hop. Ještě jeden ten hit. Protože na ultinu. Poprosím vás, co na ultinu. A možná tam něco navařím. Kámo, ne! Bro, já nechci furt minusovat, kámo, my se na to hranici ani nedostaneme. Kámo,
Kámo, ale tuhle hru jsem třeba mega potal. 2-0 Star Player a už se vracíme, kámo. 147 pohárků. Tady bych chtěl jenom dodat, že nebudu mluvit, protože se budu soustředit, aby jsme to vyhrávali. Takže se předem omlouvám. Takže tak, no, kámo, ale teďka tady máme, proti nám je Mortis, kámo, a prostě tam skvělá, bro. Jako ono to je fakt prostě těžké tady už na té Prestige 2 pušovat, protože teďka uvidíte moji celou hru. Pojď, nahraj mi to. Hop. Jako tady prostě dám góla, to je easy, ale některé hry prostě potkám třeba Master Eye, ale jako to už pak je hodně těžké, jakože já jsem dal maximálně Legendary 1. Ale tak, to snad nevadí. Jdeme si Mortise, krása. Hop. Co ultinu. Hop. Ok, tak teďka nemáš zde Mortis, já jsem mohl dát jako ten shield, ale to tam asi Dynamite nedá, co? Kámo, hned první gol jsme dostali, ale tak je to 1-1, takže jako je to v chillu, je to v chillu. Na to je potřeba jeden hit, prosím, jeden hit, bro. Hit. Kámo, můžu se trefit. Ajkárem. Krása. Teďka jsem to, kámo, potahal. Reálně teďka jsem to dobře potahal. Star Player a už jsme na trochu vyšších trofejích, ale uvidíme, jak to půjde. OK, třeba teďka, tak je proti nám Kenji, který má 55 prestiží, takže nic příjemného. To tady ne, borci použije nějakou strategii, ne, bro. Krása, já jsem to chytil, nice, pryč. Ty, ale jako Dejka by se mohl dát góla, no. Hop, krása, gól, easy, kámo. Tak jako teďka jsem to potahal, jako. Pojďme, hoši. Hop. To ještě jednou by se mu mohl hitnout. Ne, bro, ne. Hop. Ne, bro. Ne, kámo. Hej, já jsem dal takový krásný gól, kámo, a vy to tam prostě nedokážete ani... No tak, ale tohle ubránila. Hej, Tomáš. Hoď mi to. Bro, hoď mi to, hop. A krása, potahal jsem, kámo. Teďka jsem zase potahal. A pojď. Kolik máme? 2163, už se, kámo, blížíme. OK, teďka máme celkem najťáka v týmu, nějaký Mortis. Tak snad bude hrát dobře. OK, kámo, ale teďka je všude vykill Edgar. Pojď, to je easy, ne? Tram, krása. OK, nice. Teďka se úplně rozbořil. Hop, nahrij mi to. Ne, nahrij mi to. No, to je easy. Krása, kámo, vyhráváme. Let's go. Zase Star Player a 2171. Kámo, nice. Hnedka jsme dali góla. Ještě jeden hit, ne? Nebo ne, dva ještě. Ještě jeden. Hop. Ne, bro. Že mě nestavil, bro. Kámo, ne. Hop. Krása útera. Death. Jeden od Frankiče. Ok, prostě tam na místě, myslím, že věděl. Tak já chci aspoň zabít z toho kolta. Nebo si nahitovat tady Bula.
Aspoň máme ultinu. OK, to jsem mohl trefit mi. Nice. Hop. Teďka se netrefí. Je levej. A prask. Hotovo. Úplně jsme tam vykoštili. A 179, let's go. OK, teďka jsem skoro další golesek. Frankenstein dává ultinu. Jsem šel play against s tím, ne, dobré. Ještě 2 hity, nebo jeden. Ne, stačí jeden. Nice, kámo, let's go. Už jenom 2 hry, ne, myslím. Star player a yes, už jenom 2 hry. Ty nahraj mi to, prosím. Nice. Hej, tak to máme free goal, ne? Máme to free goal? Co? Ne, bro, ne. OK, to jsem možná trochu přehnal, ale to nevadí. Naštěstí jsme ten gól dali, takže... OK, nice, krása. Teďka si vyklí tu Ems, tak to bude úplně nádhera. OK, ne. Je to nedorovnání, bro. A kámo, ne! Kámo, ale teďka jsem tam mega dobře zandal. A chybí nám poslední hra do 2200, takže dáme play again a jdeme na to. OK, poslední hra, snad. OK, dobře, Lomi. Krása. Hop. Tam tady shield pro jistotu. OK, nice. Hop. OK, máme ultinu, to je dobrý znamení. Teďka tam je někde ten Colt, ne? Jo. S tou šelinou. Já se nahýluju, ať mám full hapka. Hop, nice, ať můžeme začít. Teď tam je někde ten. Krása. Možná zajdu, nevím. Tam možná zajdu. To nevím. Jo. Ne, bro, ne. Kámo, to ne. Můžeme, bro. Ne, my jsme dostali, kámo, góla. Ten Edgar musí skočit a nesmí nikoho zabít, ne? No, tak nás zabil, ne? Okay, to je risko na hitu a... Kámo! Proč? Kámo, my jsme prohráli tu poslední hru. OK, zkusíme to teďka vyhrát, ale jestli tohle už nevyhraju, tak asi ukonču tohle video, protože už mi to mega dlouho trvá, takže musíme to prostě dohrát, kámo. Pak se podíváme, kolikátí jsme samozřejmě v lokálu. A tak, no. OK, Edgar dobře vykryl. Ta Colette má ultinu. OK, tak ta úplně jedna nic vypotřebovala. Mám ultinu, ne? Nice, mám ultinu. Krása. Teďka Edgar tady bude skákat, že? Ne, bráško. Já si jdu. Hop. Oh, kámo, ne. Ne, bro. GG, kámo. Teďka zkusím navařit, třeba navařím, já nevím. Navařím. Hop. Yes, kámo, tak to jsem navařil. Ale jakože fest, úplně bomba. Ale ne, kámo, Edgar zapíná hyper. To neznačí nic dobrého. OK, teďka tady ještě dostala. Hop. OK, teďka mám dvojité útoky. Hop, krása. Mám ultinu, takže chill. Edgar by ho mohl vykolit, tak nic, no. Tam zdechl. Ne, bro. Já potřebuji hlavně ten míč. Jestli dostanu míč, tak jsem úplně v chill. Kámo, jsme to vážně Počkej, prosím. Kámo, my jsme to vážně fakt prohráli. Ale jako, co se dá dělat? Končili jsme teda na 2175 a jdeme se podívat do lokálu. OK, Bravlers, teďka tady bude ta melodie tady. Jsme 45, jako aspoň pod 50 jsme to dali. Ale kámo, jako těch 2200 je prostě hard. A nad Prestige 2 jako u Bravo Ballu, tak je to jako taky hodně hard. Ale já doufám, že se vám třetí díl líbil. A pokud byste chtěli další díl, tak tady určitě dejte like, odběr a zvoneček, ať vám žádné takovéhle našlapané videjka nepušují melodii, nebo pušují 100 000, nebo nějaké rankedy, nebo ranky. Tak tady prostě určitě dejte odběr a hlavně ten zvoneček. A tohle bude všechno, tak čus!